Ahoj dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Sportolaj s pořadovým číslem 43. Moje jméno je Tomáš Jenče a proti mě sedí Vilda Franěk. Hezký den po 43. A jdeme na to. Dneska, dneska výjimečně točíme v pátek, nikoli v pondělí, takže ten díl asi vás zasáhne někdy o víkendu. Martine. Martine. Martina zasáhne nás už o víkendu, nebo ještě v pátek večer. Uvidíme. Má Budeme být, dělat všechno pro to. Má být hezky, tak můžeš si podcast. Ale Pojďme rychle na to. Máme za sebou teď přetočený rozhovor s Kubou Plavcem. myslím, že, že to je výborný, že zase po rozhovoru s Kamilem jsme mě dostali trošku vlet jako do slávy, do nějakých věcí, které jako sledujeme trošku jako z dálky, tak myslím, že trošku pod pokličku toho, jak... Trošku pod pokličku toho a vlastně k čemu je dobrá v klubu strategická komunikace a rozebrali jsme i nějaké projekty která se aktuálně dělá, takže vydržte a my na začátek velice rychle. Mám jednu věc ke, ke sportovním obsahu v marketingu a média, který, na, který tady upozorňujeme. Aktuálním čísle marketingu a média je, je článek o, o, ženském sportu, o kterém se taky bavíme s Kovou Spalcem v tom rozhovoru jako docela dost v ženském fotbalu, takže buď v mamu nebo, nebo, na webu www.mam.cz si ho můžete přečíst. Tak a máme tady ještě jednu speciální věc, asi jste zaznamenali, že, že tenhle týden, nebo možná minulý týden ještě, minulý týden už ty sport jako rozjel takovou jako soft komunikaci kolem mistrovství světa tím, že, že lončnul pasta bundu. Pasta tak, takže jsme se domluvili s T-Sportem, že, že o tenhle vzácný kousek nebo, nebo produkt, který, který je limitovaný, že jo, je to limitovaná kolekce, uděláme soutěž právě pro vás, uh, Vidlo, uh, s procesem to snad nějak, nějak rychle. No budeme mít mě nebo jedné? Ne? Dostaneme ne? na, na Bych ji nafotil, rozumíš? Uděláme v nich fotku a pak to zabalíme. Bude to tak, že v té soutěži bude muset se zeptat na velikosti a my bude mít přesně tu velikost, kterou bude požádat výhrad. Takže mi dostaneš pak. Přesně tak. Takže vám ji nenafotíme. Podívejte se, vypadá, je moc hezká, ale dě, dě, dě si dávat Pastrňák. Když si vygooglíte Pastabuna, mimochodem i na Marketing a Media je článek o, o Pastabundě takže můžete soutěžit a na, na Hero Hero přátelé je už vylosovaná soutěž u Luboše Brabce, je to neuvěřitelné Bravo, uh, bravo. bravo. Kdy, kdy tady byl Luboš někdy v zimě? <laughs> minulé jaro <laughs> <laughs> uh, takže gratuluji všem, kteří jste vyhráli máme předmluvené i s Kubou Splavcem, i s klukama z hokeje, že budou i s klukama ze Sparty, že budou nějaké případné lísky do uh, na ještě tady naše další fotbaly a hokeje uh, takže tam se těšte, bude to a pří, máte tam pasta bundu a to je asi všechno, co jsme tam chtěli asi přidat podle mě. Takže tak, tak že budou, jsou a budou. Jsou a budou. Tak, jdeme na tvý týdne. Tak, <laughs> a tak samozřejmě jako téma posledních týdnů jako ve fotbale, kromě tady toho neustálého přívalu peněz ze všech stran, které, do ligy a do klubu je i, i no, no, nový, nový majitel Slovanu Liberec. A jedním z těch jako drobných příběhů jako toho, toho celého velkého tématu je i je i vlastně manželka Ondry Kany, že... To je nová předsedkyně představenstva. Nová, nová představenstva. představenstva. Petra Kany, která na Twitteru sdílela příjmy ze stupného vrátaně DPH v jarné části sezóny, což mě přišlo zajímavý. Že já vlastně nevím, jestli, jestli, to je čistě, čistě jenom prostě jednorázové stupenky, ale myslím si, že jo, jako z toho kontextu. A přijde mi zajímavý se podívat na ta čísla, jo, protože Olomouc 114 tisíc, Jablonec 294 tisíc, Karviná 63 tisíc, Slovácko 215 nebo 216 tisíc. A vlastně, když kdy si to potom jako začneš jako přepočítávat, no tam je vlastně v tom prvním tweetu jako to někdo dělal, se dostaneš na nějaké 60 Kč za stupenku. když si tomu připočteš teda e... permice, kterých, kterých tam, tuším, kolik to bylo, nějakých jako tři tisíce nebo tak, tak se dostaneš na, na nějakých 100 korun jako na diváka, e... který nemají 30 tisíce permice. Cože? mají třídice permit? Myslím, myslím, že jo. No. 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 Tak, se, tak se dostaneš na, na nějaký prostě 100 korun jako na, na, diváka, který sedí na stadionu. Prostě jako veškerý příjem jako z ticketingu. Což mi přišlo uh, při jako průměrné ceně permanentek jako docela málo. Tak jako logicky jako hledáš, hledáš uh, ty příčiny, jestli, protože ta průměrná, nebo ta nynížší, ta zlevněná cena stupenky je tam 150 Kč, mm. jo, a tady máš jako, bavíme se o, když to hodí všechno normálně, o 100 koruně na hlavu, na a tak dobrý, tak se tam nějaký eh, ta, ta per, ta permanentní ta stupenky nějaký rozdávají. Aha, eh, ale spíš jako mě, mě by zajímalo jako tohle srovnání napříč ligou, kdo vlastně mm. dokáže nebo tak asi, asi si typnem, ale, ale, ale jaký jednotlivý kluby dokážou jako na takingu vytáhnout prostě na to jedno, jedno zaplněné sedlo, kolik dokážou dostat peněz. Tak. Ale, no, ale ty bys chtěl na sedadlo. Ty bys zaplněný, si že ta by měla by hezká vlastně na člověka, kolik jedno je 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 A druhé je prostě, prostě i na zaplněný. Prostě, prostě hledáš value toho člověka, kolik prostě. si on. A ideálně je totiž, ten stav je pro mě ideál, je, že víš, kolik on ti utratil za pití, za jídlo. Ale tady, tady řešíme jenom ticketing <laughs> samozřejmě. Já bych jenom do debaty chtěl přispět tím, že akademici prozeň na finále dělají třeba 140, 160, někdy 170 tisíc uh, tržby. Finále univerzitní ligy, ten Jako na, na, na diváka. Na, ne, z jako ticketingu Stiketing. no. uděláme, 170 třeba. tak děláme na návštěvnosti, tak a, ať to můžeme srovnávat. No, no nevím, ten máme stupenky za 200 korun, ten OK. Jakože. Plus afterparty, ty no, takže... To je business. ne, uh, liberec tady. No, nicméně Petru Kaňu a Ondru Kaňu a všechny uh, je zajímavé sledovat. Myslím, že... To je Kaňa, jo? Kaňa, no, Kaňa. A no, tak já to jsou blbě. No. Podle Ale je zajímavé oba, oba dva sledovat. Uh, Petra, vlastně významná auditorka, finanční ředitelka, uh, přináší do toho podle mě dost jako hezký ekonomický pohled. Ondra do toho má tu svoji, jakoby, uh, tu svoji divočinu, ten svůj, jako, uh, ten, tu svoji, ten svůj, život do toho přináší. Je to velmi hezký, doporučujem, držíme palce v Liberci, ať se daří. Tak. tak, a pojďme na... Rychlá dvě témata. Témat. Tak. Rychle projedu první, a to je, protože se v něm snoubí všechno, co mám rád, a to je politika, sport a uh, internetový a, tvůrci. A organizovaný zločin. A, a trochu se k němu přidává organizovaný zločin, a ten rád moc nemám. Ale uh, Atilka... Co již příbramy. To, ja, to je pravda, to je pravda. Takže já mám k němu blíž než normální člověk. <laughs> Atilka vek uh, jeden z hlavních dvou tváří... Uh, červnového oktagonu, pokud se nemýlí. Od dvě století. Od století. Bohužel přišel o možnost jezdit Renaultem, protože má pocit, že se vrátil komunismus. Poté, co on podpořil v prezidentských volbách Petra Pelegríneho, udělal to veřejně v takovém videu, kdy si sundává brejle, prostě říká, bez brýlí se vidím teda lepše. <laughs> a podpořil v prezidentských volbách na Slovensku Petra Pelegríneho A Načeš dostal od Renaultu e-mail, který mu říká, bohužel v tom, co jste s náma podepsal, pane Végu, respektive pane manažere, je, že musíte zůstat striktně a politický, a tak to bývá, to je jenom jako pokud to poslouchá nějaký sportovec. Čekněte si ty smlouvy, které máte. Většinou je to, že nesmíte se vyjadřovat k politice, nesmíte ty lidi vyzývat k žádnému jakoby násilí, uh, užívání alkoholu, návykových látek a tak dále. Je to prostě, ty korporace obrovský mají nějaký svoje jako regule, s kým můžou a nemůžou spolupracovat. A v momentě, kdy to porušíte, jako třeba tady Atila Vek, tak prostě tu spolupráci musí ukončit. Zná tohle se přesně stalo, a Attila vyslovil svůj politický názor, který pokud potom se začtete do nějaký jeho jakoby historie a do lidí, který má on v týmu a do jeho historie se stanou smer a, a do jeho historie, historie s Robertem Ficem, tak vlastně není vůbec překvapivý, jo? To to jako vlastně polovina jeho týmu má tady někde nějaký prsty, prostě v různých jako polomafiánských strukturách, je to vlastně jako velmi takový, že to jako nemohlo asi Niko nikoho překvapit, nebo nás možná v Česku trochu, ale na Slovensku asi to jako nikoho úplně nepřekvapí. Nicméně Atila na tohle to řekl, že vzbudilo to ve mně pocit, že komunismus se vrátil. Jo? A to je podle mě nejlepší, že všichni začali říkat, že, se že se ztrácí svobodu slova, a, a, a nejenom Atila Vek, ale do toho i Rytmus, do toho i ta Rytmusová přítelkyně a všichni, kteří se takhle vyjádřili, tak začali prostě otočili do té jakoby osobní, osobní roviny a, a, je z toho vlastně takovýhle jakoby pelmel. Tak jenom, prosím vás, jediný, co z toho, jakoby, si z toho odneste, čte, čtěte si smlouvy, které máte se svými, se svými partnery. Já jsem si k tomu ještě jenom odnes zajímavé, zajímavé spojení sportovců a voleb v prezidentské 23 podpořili prezidenta Pavla Plekanec, Šafářová, Vábra Hradílek, David Limberský, Dominik Hašek, Eva Samková, Pavel Horvá, Jirka Hrdina, Kristýna Meky, Leo Kénik, Dominik Frodl, eh, Lukáš Sadílek, Kubalauko, Maxim Havanec, eh, Vláďa Coufal, Makula, Marka Davidová a Tomáš Satoranský, má všichni podpořili Petra Pavla. A jediný, kdo veřejně ze sportovců podpořil eh, André Andreje Babeše, byl Jozef Váňa. Takže to je jenom, abyste si rychle, rychle projeli, kdo koho podporoval. A zároveň to otvírá velký téma sportovci a politika, který tady prostě s nástupem Vladimíra Ružičky na kandidátku, kandidátku do Evropského parlamentu za pro Dominika Haška do Senátu a tak dále, tak dále, si můžeme někdy podle mě ještě vzít a, a, rozpracovat ho. Takže sportovci a politika, dokonce jsem našel, že existovala strana sportovci. Což jsem ani nevěděl, takže to, to do té se taky můžeme ponořit příště podle mě. Takže tak, čtěte si smlouvy a přás nežehrajte na svobodu slova, a, protože je to složitý. Ale já vlastně k tomu, je to se úplně rozesmálo, když jsem, když jsem viděl ty, ty, a Richard Mareček to na Twitteru, což je marketingový okay. ředitel Dědoles. Ten to velice trefně komentoval, Já jsem to sdílel, jako že prostě Snowflake influencery, jako zrovna, že Atila VK, Rytmus, který jako mají No, jsou, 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 a so, je samozřejmě bojovník Artmus, taky už má za sebou něco, ně, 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 nějaký zápasy v ringu a zrovna tíhle chlapy prostě jak úplně roztály jako nové vločky, jako v momentě, kdy, jak ty říkáš, patrně si ani nepřečetli smlouvu, nebo prostě označovat za komunismus klasický tržní projev, Bylo jako, je byl to úplně dementní a, a mě tam vlastně já se nechci vědět do polizy, my mi politický podcast, vlastně jedno, jestli ho podpořili nebo nepodpořili, ta, ale ta reakce potom jako bylo to, co, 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 co bylo naprosto směšný. Mm. Zde, že nepřekvapuje, že zrovna ti dva jako podpořili vlastně, eh, nebo skoro kanináta Smeru, jako to je logické, oni se pohybují tady v těle kruzí jako dlouho, ale, ale, ta reakce fakt jako byla směšná a, a já nevím, jestli jsi viděl ten, Nějaký, nějaký část toho rozhovoru na no, Primaňu. Ja, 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 ja. A to mě přišlo úplně odporně, jako co tam předváděl ten Atila Vek, který to, to hraje na, na, na toho slušňáka, na, ja, ja. na hezkou, hezkou tvář, ale prostě vyjadřuje se jako hovado a Ondra Němec, který s ním dal rozhovor, ještě jsem tam tomu smál. Jako. Ja. Jako to je nejhorší část věci je ten rozhovor podobně na Primě. No, to Že bylo fakt to je... jako, jako nechutně jak tam mluví, jak, jak, by, jak by ty lidi zmlátil. A, a děl... Těžký, těžký. No. Sport a politika těžký. Ale ještě jedna věc, já jsem dneska jsem četl reakci Pavla Nerudy z OKTAGONu mm -hmm. A myslím, že, že to, to krásně to vystihla. Jo? Jako, že, že on říkal, že prostě ať, má, ať mají prostě ty lidi jako jaký, jakýkoliv názor, prostě že to naprosto respektuje. On, že volil Korčoka, jako jednoznačně. A, ale současně říkal prostě jako, jako, musí si číst ty smlouvy, jako prostě jako to prostě není komunismus, jako ty firmy prostě. Když to, je zajímavé, že vlastně najednou jsi v organizaci, kde ti hlavní tahák tvůj biznesový dělá, tak dělá Atila. Zároveň se s ním jako velmi neschodneš asi na takovýhle nějaký jako věci, o kterých se s ním těžko bude dát bavit. To je jako vlastně zajímavá pozice, jak Ondry, tak, tak Pala, Dokážeš si představit, co by se stalo, kdyby, kdyby z Sparty nebo Slávě se vyfotil prostě s, jako s největším mafiánem hmm? Jako, hmm? jako Česká nebo v země, nebo v světý země, jako s, koliká ten černá, kolik zabil 14 lidí, nebo tak. No, ne, no. jako, a, a, co by se stalo, jak by, jak by prostě, prostě ta média a, a vlastně, vlastně, vlastně to PR těch organizací, jak by fungovalo, kdyby, no, nevím, nevím. Kdyby, kdyby já nevím, Ladě Kričí, no, jako, no. šel na navštívit někoho jako černá, ve by vězení. A, no. Vůbec nevím. Takže, uh, takže tolik jenom uh, k tomu uh, ke Snowflake Influencerům. Uh, a dvě rychlá témata. A dvě rychlá témata. Já musím říct, že že to první téma, uh, máme měsíc do mistrovství hokej, plus, minus, nevím, jestli je to na den, ale plus, minus to tak nějak Koncem no, podle mě. Ale a vlastně já jsem si uvědomil, že vlastně jako to mistrovství se ke mně teď jako dostává v téhle momentu už jsme v horké fázi, jo? Hmm. nebo měli bychom být v horké fázi kampaně šampionátu. A když odmyslím jako to klasické sportovní spravodajství, jo, že reprezentace už se nějak schází, během playoff, tak vlastně jako na mistrovství vidím jenom na ČT sport, který si udělali takovou tu jejich tradiční jako znělkou poutávku, kdy představují ten tým, hmm. který na tom hmm. bude dělat, mají to pěkný, jako většinou se mu líbí, jako tady tyhle jejich věci, a která rotuje za tak hodně, hmm. že, že, to prostě jsem viděl několikrát. <laughs> Do toho, když jsem byl v Tesku, tak už tam mají někteří partneři takové ty výstavky, aktivace hmm. a tak, jakože, že, cítíš, jako, že to z toho dýchá. Ale že to je vlastně jako nevidím někde, někde žádnou jako kampáně, jakože, že, ta Praha prostě teď bude hostit a tu největší sportovní událost prostě která tady jako kdy byla, asi, asi i kdy bude a která to se tady vrací. Ty jsi, Tomáši, Jednou neviděl nic z těch 60 milionů utracených do těch klubů, ano, to znamená, ty jsi neviděl jediný dostat, mantinel. Česně. Já jsem ten mantinel viděl, ty jsi neviděl žádný to video. Já jsem vám mi opraznět, aby, aby v té praze měl pocit, ty jsi neviděl že ani, za, za měsíc bude na nohou. Ty jsi neviděl to video na profilu HC Příbram, kde Jaromír Jáger říká ahoj, já jsem Jaromír Jáger a přiď tam mistrovství světa. Ani <laughs> viděl <laughs> Tak to, to já jsem ho viděl. To jsou velmi dobře utracené peníze, pokračujte v tom. <laughs> no Hele, to nic, no. A mě se zajímá, ale, kdy to začne. Asi, jes, no, a jestli jes, to začne, jestli. Samozřejmě, ta, ta retorika je, my to máme ně, co bychom dělali, ale myslím, je úplně úplně vadná, protože e, e, s, chceš prostě e, obecně jako vybudovat prostě ne? i to očekávání a chceš otočit tím, tím tím knoflíkem a aby, lidi prostě jako tím jako žili už předem, samozřejmě jako vlastně můžeš, můžeš to vyžít jako může, začít jako prodávat jako tlačit nějaký jako merch a ten si oficiálně národ jako něco jako jako vlastně, že, že, to není o tom, že máš pro nemusíš nic dělat, mm. jak jsme se bali u toho biatlonu, mm. úplně stejně. Samozřejmě, že to bude plný, samozřejmě, že že, že ticketing je, je, pořešený, ale prostě chceš dát i najevo, jsou tam i přesahy prostě e, s, jako směrem obecně do hokejové komunity. Mm. Prostě chceš prostě v tom městě jako to, ty akce prostě to cítit. Jako no, ty... no zároveň se ti může velmi dobře stát z pozice českého hokeje, že skončíš ve čtvrtfinále, to znamená po deseti dnech nebo osmi nebo kolika dnech toho šampionátu pro tebe skončí ten turnaj a je hotovo. No jasně. A máš dalších a 10 deset let A, přesně, a, a, tam ještě ten rozměr, o kterým jsem, když jsem byl v Life Sportu, jako podcastu, taky mluvil, že já vlastně, já jsem, jako jsem taky říkal, jako já nesleduji ten hokej tak, aby se to orientoval, ale vlastně já nevím, jako na koho se mám, jako těžší z toho českého manšaftu. A to nevěděl ani oni, ale to je právě, to je ono, jakože. No ale o to je, o to, o to víc potřebuješ prostě, jako tam dává nějaká jiná témata, o to víc potřebuje budovat jako, jako tu událost, no. jo, jo, že vlastně já nevím. Dobře, nominační tiskovka je 5. května, což je no. reálně pět dní před startem do toho, jakože ta finální nominace je 5. května. No ty budeš předtím hrát nějaký ty hry, jsou jasně, český hry v Brně. Jasně, ale, ale minimálně, a dobrý, tak jako možná tam nebudou žádný hvězdy mm. z, z pohledu jako, jako mě, nikoli OKV fanouška, ale, ale z pohledu jako lidí, kteří ten hokej prostě si zapnou jako zrovna na tom mistrovství, tak mm. jsme řešili, prostě to takhle vyletí, mm. ale jenom taky, ať, ať ať dobrý, tak se bude fani na rejáku, bude mít třeba tým, který bude bez věst, ale bude mm bude se něčím vyznačovat, nevím, já říkám, ne, nejsem hokejový expert. Tak se těšíme na komunikační linku. Ale co jsem ještě chtěl říct, že, mi přišlo paradoxní, že jsem, když jsem takhle bloumal jako ulicema Prahy, že jsem tam jako viděl jsem celé večka NHL, který je v říjnu. Všude je NHL, jako. a to je možná je v podobné situaci, já nevím, jestli už to vyprodaný, nebo, nebo ten zájem o to vždycky velký, že jo, Ale prostě je to všude, to mistrovství nikde. To mi přišlo trošku paradoxní, takže to je... druhé téma, máme tři minuty. Moje druhé téma, a nevím, jestli si zaznamenal, že Národní basková liga představila nový pohár. Legendární, legendární pohár, který jsem zjistil, že jsem, že se, že se, mu říkal pilulka, nevím proč. No. Ale to byla taková kapsle, jako mně to přišlo spíš jako, jako nějaký, nějaká erotická pomůcka, a, a, ty, ty oslavy s tím byly, tomu jako hodně pomáhali. Já pamatuju fotku Jirky Velše. To drží někde dal, před sebe, takže díky bohu tenhle, tenhle příšený pohár je, je pryč a, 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 jsem strašně rád, jakože že nejenom, že přišel, přišla federace a, a liga jako s novým pohárem, ale vlastně i ten příběh toho, mm, mm. že se vlédná o výsledek spolupráce jako s Průšou, což mi přijde sexy, protože když se, když se tradiční sport jako spojí jako s nějakou touhle moderní značkou. Průša udělal vlastně formu tomu poháru a on to pak jako dělal jeden akademický, archit, se, akademický architekt, nebo architekt. Mm, mm. Potom jako to vytvořil a, a dokompletoval, že tam je ten příběh toho, že ten pohár je pojmenovaný po Jiřím Zítkovi starším, že vlastně u toho představení byl jeho syn, ale vlastně do té komunikace byla zatažena vlastně i jeho, jeho žena, myslím Jiřího Zítka staršího. Uh, že, že, basket uh, vlastně už teď jako, jak už spustil, vlastně bezprostředně potom spustil roučou, že to na načasovali se začátkem playoff, teď jsem viděl nějaký v včera, z Děčína, tam bylo plno jako v nákupáku. Ne, skvělý, jako, skvělý. jako krásný vlastně, vlastně že, vlastně že, že to je, není jenom, že to je nový pohár, ale vlastně je to celá, celá plejáda prostě aktivit, bylo tam i to loučení s tím starým pohárem, yeah. taky prostě nadesení asi všichni si uvědomovali, jakože, že není populární a bylo to vidět na těch reakcích, že díky bohu, že je to pryč. A, a, vlastně, vlastně z toho i vzešla komunikační linka jako playoff, vlastně nový pohár, poprvé někdo ho převezme, tak ta linka. Já teda a musím říct, že od té doby, co vnímám, Šimona Sedla říká. A, a Šimon krásný vlákno k tomu. Tak jsem, je to vlastně jako moc hezkou práci dělají na basketu, takže jenom... Um, držíme vám palce, je to fakt hezký, pohár je světový, ne, jeden z nejhezčích, co tady je a to je fakt teda jako moc, práce. Jo, takže to je dneska všechno. To je dneska všechno, jdeme na rozhovor s Kubou s plavcem. Naším dnešním hostem je šéf strategické komunikace SK Slavia Praha, Jakub Splavec. Kubo, vítej u nás v podcastu. Ahoj kuci, děkuji za pozvání. Jsi druhý člověk ze Slavie, v našem podcastu, takže Slávě Sparta tímhle dva 2, -2 na, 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 appearances podcastu, ale dřív, než se pustíme do, do k tobě, do Slávě, nebo to, co děláš ve Slávě, tak já nemůžu nezvednout jedno téma, který jsme tady ještě neměli a který je ty velmi bytostní nebo vlastní, a to, a to curling. Já nevím, kdo to ví, ale, ale Kuba je bývalý, nebo no, už, už bývalý. Už, už bývalý kellingový hráč a ne lede tak nám prosím tě pojď říct, jak jsi vůbec jako ke kellingu dostal a jaká, jaká byla tvoje kellingová kariéra. No tak super. děkuju, kucu, že teda začínáme takhle, to, to, to všichni hned na začátku. Naopak. Ale já jsem, já jsem hrál fotbal dlouho vlastně, jako dlouho, velice brzo jsem začal hrát fotbal, a asi ve čtyřech letech, což pro moje zdraví nebylo úplně dobrý, protože jsem měl eh, jakoby problémy eh, s vývojem, růstem a prostě jakoby tvorbou kostí atd. A, a vlastně se jako zjistilo, že se to projevilo v deseti letech, v 11 letech, takže mi jenom začal extrémně píchat pata třeba po zátěži jako 20-30 minut. No a prostě jsem musel skončit vlastně s nějakýmkoliv sportem, kde se jako víc intenzivně běhá a namáhá si ty nohy. To znamená, že já jsem měl asi rok pauzu úplně a bylo to vlastně v době 2006, v době, kdy byla olympiáda uh, v Turíně zimní. No a prostě jsem byl doma a jak jsem nemohl nic dělat, tak jsem prostě koukal na, na tu olympiádu a hrozně mě jako natknul ten... ten... sport pro mě. Ne, já jsem říkal, ty hele, tam jako... Tam, se nebíhá, tam se klouže. Tam, vlastně tam se to, tam se, kluží, tam se jako nebíhá a to... A, a říkal jsem si nejdřív jako z hecu, říkám, mám mě, hele, to já bych si to chtěl no, vyskoušet. Ahoj, jsme tak. <laughs> a říkám, jako, zase jako bacha, jo. Uh, a, a říkám, to já bych si to chtěl vyzkoušet tak jsme prostě našli někde nějaký kontakt, jeli jsme na je narostili, kde byla Hala Kerlingová a tam vlastně e, současný předseda SOZU David Schick, tak mě vlastně říká, hele, e, nemáme tady jako moc tým, kam bychom tě jako jen tak mrz, jako dali prostě, ale jestli si to chceš vyzkoušet, tak tady Radek Boháč bude jakoby tvůj trenér, a to je současný reprezentant Radek, a, a říká, no a on ten se jako o tebe postará, nějak tě to jako naučí, takže já jsem se tam sám plácal, než jsem vůbec byl jako nějakýho stavu, se připojit k nějakému týmu, oni mě připojili k nějakému týmu a pak jsem trávil, že to řeknu, asi 8 let v reprezentacích po, jakoby od nějaký juniorský, reprezentací. juniorský reprezentace, jsem byl vlastně dlouho, jsem od nějakých 15, 16 let, jsem vlastně s tou generací, která pořád pokračuje, což je třeba Lukáš Klíma, Mára Černovský, který teďka hráli na místo. světá, jsou aktuálně v reprezentaci, jak s těma vlastně my jsme Strávili jako celou juniorskou kariéru v reprezentaci. Pak jsem byl na dvou univerziádách. Tam jsem se potkal s Martinem, který tam byl, jako s Mikitem, který tam byl na Prkně, že? A, Takže jsme spolu byli v, v Granadě a v Almaty v Kazachstánu na univerziádách. No a postupně. A prostě rané, rané lobbystické vztahy vznikaly prostě. Ano, přesně tak. Už, už na přesně, přesně tak. A <laughs> e, No a je, pak postupem času tím, že u nás to pořád není profesionální sport, i když většina zemí, který uh, dneska jsou jako ta top třída, tak už třeba 10 let jsou profi. Uh, vlastně Švédové, Kanaděni, Číňani, i ty, ty azijské národy hodně jako už jsou profesionálové. U nás to není, takže v jednu chvíli, když se ti rozbíhá vlastně ta kariéra jako profesní, a to tak si vlastně řekneš, jestli se honit za tím snem jako dostat se na tu olympiádu tě jako neomezí v tý kariéře. No. A já jsem si prostě vybral, že radši budu se věnovat té své profesi a ten curling jsem pak hrál vlastně, sice jsme hráli extraligu, ale bylo to na úrovni, že se jako za ničím neženeš, občas si vyjedeš na nějaký turnaj a na, jako na pouťáky, jak tomu říkáme, jako do Švýcarska, kde prostě si zahraješ dobrý curling, koukneš se na město, ale nic víc a a pak vlastně vrchol, když to řeknu, byl, to mám trenérskou licenci už dlouho na, na specializaci curling, teď mám nově i fotbalovou trenérskou licenci vlastně a, a, tam jsme zakládali třeba, že vysokoškoláci si můžou zaregistrovat curling jako tělocvik. A tím se třeba rekrutovalo spoustu lidí do té jakoby základny členský, který nikdy nebudou hrát top, ale vzniknul tam prostě šest vysokoškolských týmů z těch odsviků a oni do dneška hrajou. Já prostě ty kluky jako vidím, že holky, že se fotí a že pořád to jako jede. No a skončil jsem u holandské reprezentace vlastně mixů, kdy mi zavolali, hele, máme tady jako tým, který... Jako trenér. Jako trenér, jaký kokosy na sněhu. No, a říkali, hele, máme tady jako tým, který vlastně, uh, kluk, který já jsem znal v Holandsku, můj jako vlastně dobrý kamarád, dneska už jako jeden z nejlepších Tomas, říká, hele, já bych to chtěl zkusit vyhrát ty mixy jako ty národní tak jako nám trošku pomož a pak, když teda se to vyhraje, tak my bychom si tě vybrali jako národního trenéra, jako na tom mistrovství světa, který se konalo v Kanadě. No a oni nějakým jako schodou náhod vyhráli to národní mistrovství a já jsem teda skončil rok a půl jako pendlující, prodloužený víkendy střídavě Amsterdam, Praha. Uh, oni jezdili hodně sem, protože třeba tam neměli tak kvalitní let, nebo tam bylo jako obsazeno. No a pak jsme hráli mistrovství v Kanadě, tam jsme slavně porazili jenom Brazílii, a, a, ale byla to jako hrozná sranda, a jelikož Kanada je prostě jako totální meka kerlingu, tak to vlastně byl jako velký životní zážitek, kterým jsem nějak jako završil to, čemu říkám, jako nějaká kerlingová kariéra, ať už hráčská nebo trenérská, a dneska i vlivem nějakého zranění, tak se bavíme jako s tím mým týmem, kde jsem pořád vlastně zaregistrovaný, a tak jestli budu schopný se dát dohromady, protože jsem teď měl prostě holení kost, unavou zlomeninu a rok prostě vlastně laboruju s tím, jestli se to dá dohromady, jestli tu budeme dát zátěž nějakou, dneska jako kolo, plavání to zvládá, ale jakmile trošku zkusím běhat, tak to zase jako je na a Takže třeba mě to zase dovede k nějakému jinému sportu, jako mě dovedl ten konec s fotbalem, tak třeba mě to dovede jako k šipkám nebo k něčemu, no, kde jako nemusím používat vůbec. Ty nohy. Teď máš v letě olympiádu, tak si sedni, vyber si sport. <laughs> Ale já nevím, Luka no, tak Mě by bavily ty šipky, upřímně. Já, já jsem s tím novým fascinovaný, já jsem ne. jako vděčný televizní divák, hmm. milovník Michaela van Hervena, takže já na to koukám jako pravidelně. Ty bude v říjnu, bude. A, um. a, a těším se na to, no, jako vlastně ty šipky mě jako fascinují. Takže kdyby něco, tak já jsem to říkal, protože tam jsem seděl doma a já říkám, ani nic se jsem říkal, hele, uh, tam bylo, že jo, reklama na to PDC. A říkám, <laughs> hle, v by se nám hodil ten a já říkám, hle, no, možná, víš co, tak jsem četl na těch webovkách, že je otevřená karta, že jo, že jako do té kvalifikace se může přihlásit, a ona ne. A já říkám, no ne, tak tam se může přihlásit kdokoliv, že jo, tak já, ona ne, to bude trapný prostě. A já říkám, tam nebudou lidi jako na tu kvalifikaci, že jo. A ona, no ale to je jako trapný, jako teď ty vůbec neumíš šipky, to, a já říkám, jako jednou jsem zavřel double, jsem jí říkal. <laughs> e, tak jsem říkal, tak to bude super, ne, a ona, ne, prostě nechoď tam, jako, bude to Jedno trapný. <laughs> a já, já, říkám, no tak jo, tak, tak uvidíme, no, tak možná začneme s kukama trénovat, hmm. ale zjistil jsem, že je to vlastně velký fenomén, protože jsem s nejlepším kámošem s Michalem tak jsme šli, jsme byli na večeři, chodíme jako jednou za čas, jako fakt, že celý den trávíme jako spolu, že a byli jsme na nějaký arkádový herně a pak jsme po večeři říkali, hele, budeme si zázet šipky, už mám měli taky tu, tu, náladu jako těch mistů světa v těch šíkách. A říkám, no tak pojď a jediný klub, který je znám a je to na letní, tak říkám, tak půjdeme na, na, to a je ta. A teď sám přišli. a tam normálně nebylo sehnout. No, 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 no. A říkám, tak možná jsme si měli udělat rezervaci. A oni, no a kud si to tady je narváno pořád. Jsem zjistil, jak vlastně moc třeba to je národní sport, ale šipky Opět možná. připomínám skvělou kampaň aktivaci Gambrinusu, opět teďko měli nějaký finále, budou i na tom Prague DRC uh, Šipky jsou uh, takový tichý fenomén České republiky. Jo, Není to jako... asi národní sport, ale teda. Ne, za mě super a hlavně je to dobrý ten televizní sport. Hmm. Jo, že já ještě jako jak jsem poznamenání tím curlingem, tak třeba curling naživo je fakt jako strašný, e, protože <laughs> to, jako tak samozřejmě teď mi Český svaz jako nepoděkuje, ale vy když vlastně sedíte v té hale, a já jsem to zažil třeba v té Kanadě na těch turnajích, tak když sedíte v té hale, tak vlastně, když tam není televize, což, tam stříž, což vlastně tam jako nevidíš nic, no. takže vlastně nevidíš ty úhly, jak je to v tom kruhu postavený nic, ale u té televize, tak třeba teďka Dávali jako Kellingová federace za paywall, mm. jako ty přenosy, jestli za 20 dolarů koupil celý to mistrovství. No a ty streamingy byly dělaný tak, že byly vlastně obrazovky, dvě obrazovky hlavní, mm. a pak že dvě obrazovky, které ti ještě ze zora zabírali ten kruh. A já jsem říkal, že to je naprosto jako perfektní, jak jako koukat na to v té televizi, a ty šipky taky, jak to tam máš ty detailů, rovnou mm. ti to jako počítá automaticky, tak to je jako super. Jo, já jsem, byl jsem třeba na biatlonu, teďka jak bylo uh, světa, že jo, podle mě na mravě. No a já jsem taky, jsem byl trošku z toho zklamaný, že se mi to televizi na to kouká jako daleko líp, no. Jakože prostě některý ty sporty, jsem fotbal, hokej je super, jako naživo, americký fotbal jsem zažil, teďka vlastně v New Yorku ale to bylo jako naprosto fantastický, basket, třeba ta NBA, tak to byl úplně jako jiný level, ale některé ty sporty a to třeba i ty šipky a ten curling taky jako speciálně, když to máš nějaký komentář nebo nějakou show, tak to, to je jako televizní sport, no. No hezky, tak curling uh, poprvé v našem podcastu uh, a asi netušená curlingová kariéra uh, Kuby z Plavce a, a vlastně curlingového vyrozvěsta v Holandsku. <laughs> no, se, já, jsem říkal, ale já jsem vždycky říkal, že jsem do, vlastně v Holandsku zařídil dvě věci a to je, že se tam trošku víc začalo mluvit o Kerlingu, přestože tam oni mají, že to řeknu dlouhodobě, jednu paní, která dělá fakt hodně pro promo Kerlingu jako v Holandsku, vlastně ho tam jako vybudovala. A druhá věc je, že se tam normálně exportoval Becherovku. No jako to úplně milujou. Já to mám, po každý musím přinést prostě, přivést, jako já normálně jsem stál, jsem tam běhl poprvé k tomu týmu a stál jsem, že v tom duty free a říkám, jsem nic nevzal, že jo, vzal jsem nějaký prostě nějaký memorabil jako jsi český svůj dres a nějaký takovýhle věci. Jenom. A normálně říkám, hele, tak tady jim vezmu prostě uh, ty kolonády, že jo, tam byly ty dvě věci, Becherovka a kolonády a říkám, tak to vezmu oboje. V Kolonáce nikdo nedotk, ale normálně namraženou Becherovku, oni tam úplně po každém píšou a normálně v podstatě fotky, když to jiné vidí, protože to tam prostě nemají. <laughs> jako v zemi, kde vlastně podle mě jako vzniknul džin, Hmm. jo, tak prostě tam jako nemají nějaký takovýhle pití, takže to se jako zamilovali, no. Ok, hmm? okay Kubo, dobrý. Uh, Pojď nám na začátek vysvětlit, uh, co <laughs> znamená pozice šéf strategické komunikace, protože snad se nemýlím, ale nikde v žádném českém klubu není, ne, to nemá ekvivalent, že jo, myslím, nebo ekvivalent, ta pozice není takhle pojmenována někde. To znamená, co se skrývá pod tvou pozicí šéf strategické komunikace, SK Slavia? Tak. Abych to vysvětlil úplně uh, nejjednodušší, tak uh, máme teďka ideální dobu, kdy my jsme vlastně kromě uh, strategické komunikace vlastně rozdělili i komunikaci a marketing od sebe. Teďka nově. To znamená, že bych to pojmenoval jako. A jak jste rozdělili komunikaci a marketing od sebe? No, jako organizačně. Takže no. máme vlastně nového ředitele marketingu Kubu Mačátá no. a Michal Bíček zůstává vlastně jako tiskový mluvčí Ačka a bude mít na starosti sportovní komunikaci. Takže vlastně čistě sportovní věci, kam patří i třeba holky, mládež a další věci, a ale je, je to tupu... hlavně na tu sportovní a já mám klubovou. Takže jsou to vlastně jako tři větve a klubová komunikace. Klubová je ve smyslu organizační, jako, jako klub, jako organizace. No, nebo, nebo... přesně tak. Jo. Přesně tak. Na... Není to, je to jako klub fotbal, není to jako SK Slavě Praha, jako třeba velká značka, jako Velká Slavě, tu má Jirka Vrba, ale my máme prostě okay. dneska tři jako větve, protože jako mě vždycky všichni říkali, že ty děláš jako marketing, v celý život prostě a přitom já jsem marketing nikdy nedělal, jo. Já vlastně jako jsem dělal PR nebo komunikaci jako takovou, nebo media lobbying a další věci a jako marketing je fakt jako specifická disciplína a my po tom vstupu nového majitele Pavla Tykače, tak kromě nějakých plánů jako infrastrukturních a posilování samozřejmě na té sportovní stránce, protože to, co se děje na hřišti, na tom ve výsledku stejně ten klub závisí, tak jsme se rozhodli vlastně posilovat i to zákulisí toho, nebo tu oponu, za oponu, toho Edenu tak, aby si mohl konkurovat vlastně ve všech těch složkách a posouvat se. A já, já jsem prostě přesvědčený o tom, že to právě půjde tou specializací, to znamená, že Michal, Michalovi platí jako absolutorium, ale prostě on je nejlepší v tom, z té pozici toho tisku či, a u toho Ačka a tam prostě on je jako excelentní, a vlastně si myslím, že je vlastně jako skoro nejlepší, protože tam fakt jako držel dlouho a, byl za tou sláví prostě i v těch jako nejhorších časech. My jsme spolu chodili, chodil on o dva roky, když na GIMPL, takže my se s Michal vlastně známe už taky docela dlouho z tribuny, ale pak ti jako, to je tak extrémně čas, jako časově náročná práce, že ty vlastně jako jezdíš s tím Ačkem, musíš neustále myslet prostě, kdy mají trénink, kdy něco točíš, kdy, kdy, ti prostě někdo napíše rozhovory, reakce, něco se stava, ty tladíš jako s outučkem, přenosi všechno, tak ti vlastně jako, ty i, ty, i fyzicky nemůžeš stíhat věnovat se třeba tomu marketingu ala prostě prodej stupenek, teď nás čeká od příští roku, že jo, prodej merchandisingu jako klub, vlastně ty ne, že to jako zanedbáváš, ale vlastně na to nemáš tu kapacitu a nedokážeš se prostě třeba sednout a dva dny se zamejšet nad tím, co budeš dělat příští dva roky nebo tři roky, protože prostě neustále ti jede ta karavana prostě toho sportu. A to vlastně, ten sport zůstává ta komunikační specializace Michalovi, který tam má prostě ten svůj tým, který se taky posiluje. Vzniknou tam třeba, my jsme měli jeden média tým na audiovizuál, dneska budou dva, protože to je něco, co nás jako extrémně zajímá, extrémně nás to baví a potom tam je čistě marketing, který bude mít pod sebou Kuba mačát který teďka nastoupil, takže když to řeknu, má nějaký jakoby zajížděcí teďka v období, že zkoumá ty procesy a tam bude už spíš to jako prodej stupenek, a práce s novým CRM systémem a dalšími věcmi, kterým bude jako nový digitální manažer Štěpán Chuch má vlastně pomáhat s tím a to bude jako když to řeknu, ten marketing, jak já si ho představuju, to znamená ten marketing, na konci kterého jako prodáváš nějaký produkt. Ta komunikace to je, že dáváš lidem jako nějakou, jako nějakou, znalost a informace o té značce a ten marketing to, že jim jak to prodáváš, jako permanentky, stupenky, cokoliv, vlastně mi to jedno. No a mimo tady tu, jakoby, když to řeknu složku, která je ve všech klubech, tak stojím já, který jsem vlastně přímo podřízený uh, Jaroslavi Todíkovi a Martinu Dříhovi, a my spolu řešíme uh, komunikaci, témat, který opravdu zasahují celý ten klub, jo. Uh, dost často, což je moje specializace z dřívejška, dost často jsou to nějaký krizové komunikace, protože v, samozřejmě v tu chvíli jako, ať už svoji expertizou nebo tím, že na to prostě v tu chvíli mám čas a můžu to řešit jako velice rychle, uh, tak se nám třeba vůbec podařilo ve Slávě nějaký takovýhle jako institut krizové komunikace vybudovat, protože vlastně ty kluby na to nejsou moc připravený na to, že by se potýkali s nějakou krizí a historicky uh, se to samozřejmě v tom fotbale párkrát odrazilo a my jsme za poslední rok, co jsem ve Slávě, taky jich zažili vlastně jako x a vždycky se snažíte to otočit tak, aby jako ta reputace té značky nebyla vůbec poškozená. Samozřejmě myslím si, že v 99% se nám to teďka daří, protože jako takhle nepřišel žádný jako extrémně velký průstar, kde my bychom byli na, na vině. V tu chvíli samozřejmě se vám to jako komunikuje hůř a někdy se to prostě nepovede. Takže krizová komunikace a druhá věc je prostě, když to řeknu profilace, Nějakých větších témat, na kterých má ta slávě zájem. To znamená, že vy jste to tady rozebírali. To, to jsou prostě ten tender na nový televizní marketingový práva, to jsou prostě reformy LFA, to je kauza Plot v Edenu, to jsou prostě nějaký, když to řeknu, kultivace českého, nejenom fotbalového prostředí. A v rámci třeba toho svého portfolia komunikačního mám i pomoc vlastně pr a komunikační, vlastně CSR oddělení Míši i Belovýžela za hranice hřiště, kdy. Uh, jsme to vykopli, museli jsme tomu dát nějakou formu a, uh, a, myslím si, že tyhle ty tři pilíře, jak jsou teďka, postupně nějak jako adekvátně posilovaný, uh, jsou to, na čem budeme vlastně jakoby stavět a myslím si, že to bude, že ten efekt bude takový, že, že jak ta komunikace, tak i ten marketing, který já si myslím, že v tom českém fotbale fakt dělala dlouho době ten marketing jako čistým způsobem jenom ta Sparta a my teďka vlastně se ho budeme, že to řeknu, učit i se šancí toho, nebo ne učit, my ho budeme dělat, jako na učení už je pozdě, ale my ho budeme jako dělat i s tou třeba šancí od příštího roku, kdy vlastně ten fanshop, že ho přechází pod klub. Takže v tu chvíli vlastně máte jako neomezené možnosti a budeme třeba taky sledovat jako čárc eh, prodanýho merče, jako to mají dneska prostě nalitný. Takže i proto a i s tou ambicí, kterou jsem ukecenej, co to je hrozný. no to je dobrý. Uh, ale s tou ambicí a teď řeknu vlastně jeden zásadní point, abyste i třeba vy a posluchači pochopili, proč se to rozděluje třeba právě teď po tom příchodu Pavla Tykače, je to, že my dneska se reálně bavíme o navýšení kapacity o nějakých 10 000 12 tisíc míst. A vy už dneska, i když to bude výhledově za x let, musíte vybudovat vlastně databázy lojálních lidí, kteří si chtějí sahnout na tu permanentku. Jo, my dneska máme 11 000 permanentkářů, je to dneska prostě strop, abyste pak vůbec se dostali i k nějakým volnému prodeji, nebo lidi mimo permanentky se mohli na ten zápas občas tří podívat, protože prostě vyprodáno je pořád a Teď jako musíte vybudovat vlastně další 10 tisíc lidí, kteří budou ochotní si tu permanentku koupit, protože když se bavíme dneska o 11, tak z těch 32 to prostě na těch 19-20 tisíc vlastně jako jste schopný udělat, že to budou ty permanentkáři a musíte si jako budovat vlastně od, jako už To je jako no, úplně nová věc a já třeba sám za sebe e, mám v té naší jako pracovní skupině vlastně úkoly vůbec zjistit nějaký case tady, jestli to takhle někde ve světě jako je uředitelný. Jestli vlastně ten náš pražský trh nebo ten český trh dokáže uživit dva fotbalové kluby v jednom městě v takové kapacitě, aby když jeden bude mít 35, jeden 32, aby to jako ty lidi opravdu chodili, jo. aby tam nebylo vyprodáno jenom Evropa a derby a možná baník Plzeň ale ty ostatní zápasy tam vlastně ten prstenec nahoře jako za oprázdnutou, no. že jako je to, a je to zajímavý, budu se chystat třeba do Birminghamu, tam nikdy netušil, že tam pojedu vlastně jako zkoumat nějaký prostředí, ale tam je těch klubů jako extrémně moc na tu aglomeraci, která je skoro stejná jako ta pražská, vlastně jako v nějakém širším kontextu, takže i to jsou věci, na které se koukáme, neříkám, začneme stavět Tady, teď tohle, tyhle to bude hotový, protože stále je to v nějaký fázi, uh, že řeknu, rozhodování o tom, v jakém modelu a kdy budeme to chtít spustit, ale ten projekt jako reálně na stole, uh, nebo ta úvaha o tom projektu reálně na stole je. Koneckonců je rozstrat, to už to. Lisabon 500 tisíc lidí. No. Pst. Tam už se byl, ne. Tam jsem byl. Uh -huh. Tam jsem byl podívat a. Uh, OK, Kubu, ty, ty jsi tady. Uh otevřel spoustu jako zajímavých témat, tak to zkusíme nějak jako ještě probrat. A, ale možná na začátek, protože ty si to už naznačoval, ty máš za sebou, já nevím, přes 10-11 let, možná v PR, že jo? Uhum. že si prošel prostě ten PR business jak jako agenturně, tak vlastně i konzultačně. Byl si, dělal si jak prostě klasické komerční věci, tak i politiku významně, ale současně s tím si byl, pokud si dobře pamatuju, že jsi chodil na tu Slávi, že jsi jako dlouholetý fanoušek, má, máš, to, máš to odchozený. E, pojď, a v té Slávi jsi kolik rok asi, ne? Nějak osmý, rok. No. Teď to bude rok. E, pojď možná se vrátit jako, jako ten moment, jako co jsi řekl, hele, tak tady už jsem jako zažil a viděl hodně, tak chci dělat ten formál. Dostal se do, do, té slávě, možná rozebrat ty okolnosti e, a, a, pak do jaký míry, do jaký míry vlastně si přizpůsoboval to, co umíš, to, co jsi byl zvyklý dělat jako mimo, mimo ten fotbal, jestli tam byly nějaký drobný korekce, protože my jsme to tady taky řešili k podcastu, jako v jako několikrát, že prostě jako se slávě nepochybně cítit jako větší drive na, na práci s, veřejným míněním, jako než jako z jakýkoliv jiného klubu, to je prostě naprosto to zřejmé, ne, ne, ale, ale ty si taky zmiňoval nějaká témata, která jste řešili a bylo vidět, že, že, že prostě, že jste to jako drajovali, že jste to pušovali, ta témata, často jako zajímavě, kreativně, často to bylo trošku víc třeba na sílu, ale prostě, že, že, že jste ta síla, jo, která dokáže ta témata dostat jako nebo nastolit, jak se říká, že jo. Tak nás možná velmi jako na, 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 ty začátky vlastně, jak se, jak se upekl ten tvůj přestup a jak, jak, jestli se vůbec změnil nějaký ten tvůj pohled, mix jako toho fanouška a toho člověka jako, jako z PR v tom fotbalním prostředí? Ale uh, já jsem celoživotní slavista s velkou rodinou, jako slavistickou tradicí. Uh, a když na začátek řeknu, jak se změnil jako fanoušek a osoba ve vedení klubu, tak je to tak, že, že jsem se musel naučit, že jako míně někdy daleko víc. Že, jako, že, nemusíš jako, reagovat na všechno. Míň Jsme, No, <laughs> <laughs> jak to, ty, ty bych mohl dělat Ondru novotný ovtip? Ovtip? No, se nepovedne. Se nepovedne. <laughs> Ale, tak ne, že jako vlastně, když dresu, když tý, dresu ne, a, na, když jsi na té tribuně, tak chceš jako nejvíc, to, to chceš dává víc a je to vlastně jako jedno. Tak tam Vždy, surfuješ na těch emocích. Tam to jsi v těch emocích a pak jako vlastně, a já jsem z té svojí práce, kdy jsem jako vlastně nikdy nebyl vidět, to jako to byla velká změna, já jsem vlastně nikdy nebyl vidět. Já musím říct, že vlastně jsem o to vypadě slyšel, až když přišel do slávy. Jo, a vlastně a to bylo super. A to byla ta moje role, já jsem si to hrozně užíval, protože prostě já jsem dělal tu svou práci a to, že se o mě nemluvil, bylo jako dobře. Protože většinou, když se o tobě začne mluvit, tak tě buď někdo chce jako krouhnout a chce ti dát vlastně jako v tom PR biznise jako nálepku, že ten dělá pro toho a ten dělá Jasný. tohle. A já jsem byl vlastně hrozně rád, že jsem jako dokázal vyvažovat to, že jsem prostě dělal tu svou práci, dělal jsem to řemeslo a pak jsem šel na ten stadion. A tam samozřejmě jsem byl jako ten jako fanoušek, který chce dát nejvíc. A teď vlastně ze začátku ve Sávě jsem taky chtěl být ten, co dává jakoby to nejvíc a chtěl jsem to dávat hrozně najevo a to byla jako extrémní chyba, protože, a člověk se jako pořád učí, ale ty vlastně najednou se dostaneš do pozice, kdy jsi jako extrémně vidět, protože třeba ty komerční firmy, tak tam si ty lidi prostě extrémně dá, jako tam si dají pozor na to, aby prostě to bylo, aby to vypadalo jako uhlazení, aby vlastně nebylo vidět, kdo pomalu pro ně dělá, ale prostě na to bylo super. V té politice to je to samý, tak jsi prostě někde vzadu, jako píšeš strategie, projevy, něco děláš a teď ale jako nikdo se o tebe nezajímá. A teď vlastně, a je to všem jedno, jako ten trakt komerční komunikace a ta, ta politika, přestože se to tak netváří, je všem úplně ukradená, jako jo, že volby jako zajímají ten, možná ten den voleb a pak na to zapomene, a je, je mu to jedno. Ale v tom fotbale jsou ty volby jako každý týden, a když hraješ Evropu, tak dvakrát týdně, jo. Takže vlastně ty, ty, jak jsi jako na tom displeji vlastně venku, tak samozřejmě se, seš i prostorem pro nějaký jako ventilaci emocí směrem k tomu klubu, nebo od těch soupeřů prostě tvých hlavních, a to já, jako já to mám vlastně rád, ale musíš si na to zvyknout. Jo, já třeba jako ty původ, prvotní různý, jako taky ty roštovačky s těmi Spartanama a tohle, tak hele, já to mám, má to, jako ma to mám fakt rád, já mám hodně spartěnských kamarádů a, a, prostě je to jako o kamarádů známej, jo? <laughs> ne, to, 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 Ale a prostě to máš, jako máš to rád, jo? Jako je to prostě super, jako a já vlastně, kdyby mě rádi ty spatně na internetu, tak to děláš špatně, že jo, tu svý práci, jo? Takže prostě mě, je to extrémní rozdíl v tom, že najednou po deseti letech kdy jako buduješ nějaký svůj brand, ale o kterém ví jenom ty lidi, kteří jsou fakt jako ty insideři v tom biznisu mm. a vlastně ti by, ti by ti řekli, jo, ty, jo, to vlastně ten stojí za tím a to je dobrá práce a on s ním pracoval a oni se dostali dneska někam, tak vlastně najednou jsi tady a oni, to jako je, jo, jako, to je nějaký, jako, a on nehrál fotbal, jako, to je blbý. Víš, jako on nehrál fotbal a je malý a má dvahu a tohle víš. A vlastně se dostaneš do světa. No teď budou všichni vědět, že jsi dal kerling. Hele, no, uh, by... možná by to bylo lepší, je kdyby bylaj, ne, ale by ne, ale vezmi ve, ve si, že fakt jako jdeš do úplně nového prostředí a můžeš, samozřejmě, že řemeslně můžeš používat ty věci, co platí, jako by i v biznisu, i v politice. To je přece, to je jako logické, to se jako nemění. Ale to prostředí je jako extrémně jiný. To je úplně jako jiný svět. Teď je to ten fotbal jako sleduje úplně každý. Každý mu jako rozumí, že Každý ví, jak se to má dělat. A teď ještě, když děláš tu komunikaci, tak to ještě to ví úplně lidi nejvíc. Jako jo. To znamená, že ale tady, když jsi napsal jako něco blbě nějakému politikovi, nebo se ti jako něco nepovedlo, tak si to jako zahrál, nějak si to jako otočil a vlastně všichni řekli, udělal to dobře, nebo byl blbě ten politik. A teď, když něco uděláš, tak řeknu, tak ty, to je strašný. Ty, Říkal, tak to, to co Pavel napsal teda jako, to je, to je hrůza, jo. A teď jako, eh, ale mě to vlastně, já si, musím říct, že mě to baví, jako když mi Jaroslav po, my jsme se vlastně potkali v nějakém širším plénu lidí, kdy on chtěl před rokem a dvouma měsícema no, podle mě první nějaká, nějaká diskuze, v širším plénu lidí, kdy on chtěl znát náš názor na, jako na obraz Slávě a co by se mělo zlepšit, tohle. No a vygenerovali se z toho nějaký jako nápady, názory, tohle. A on pak vlastně jsme se už začal bavit jenom spolu. A já jsme to diskutovali. A já jsem byl vlastně na cestě úplně někam jinam. Jo, já jsem vlastně byl už jako na cestě změnit trošku uh, to svoje fungování a když to řeknu tak po deseti letech, kdy jsem podle mě jako neměl pořádnou dovolenou a, a fakt jako jsem se snažil, aby v tom svém oboru jako něco byl a něco znamenal, tak jsem se chtěl už jako trošku uklidit a, a řídit si prostě nějakých pár svých jako klientů a vlastně byl jsem na té pozici, kdyby mě to vlastně dobře uživilo a, a měl jsem jako klid, jo? jako já bych to asi nezvládl moc dlouho, ale chtěl jsem si vlastně dát tu a teď Jara se říká, no hele a mně by se vlastně líbilo, kdyby vlastně u nás ve Slávě vznikla tady ta nová pozice, protože cítím, že když mám nějaký téma ala, prostě tender, ala prostě cokoliv se řeší napříč tou ligou nebo tím fotbalem, tak vlastně jako jsem sám na to. Sám na, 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 to, na Sám to jako tlačit. A, a, je to ta jeho jako politická zkušenost, že on prostě v tomhle tom věděl a že musíš mít k sobě někoho takový dlho, kdo ty témata vlastně připraví. E, myslím si, že... že to, je, jako by to je taky plně druhá naprosto unikátní věc, kromě šéfa strategické komunikace, že vlastně zase se sebou neseš tu politiku a tam to prostě takhle je, že jako pokud chceš nějaký téma nést, tak ho musíš aktivně tlačit do prostoru, Jsme, co se na... děje. No a, vlastně, a to je, si... hele, to je dneska všichni Jasně, já jdu v Twitter, všichni řeší, já jdu v Twitter, ale jako nikdo neumí využívat tak Twitter tak dobře jako Jaroslav. To prostě jako to je, to je tak, taková, to je jako jeho svět a vlastně tam udělá, to je zase těch 99 jedna jako, 99 udělá fenomenální věci, dokáže díky tomu prostě měnit různé věci, dokáže přesně díky tomu nastavovat i témata, ale má ho, protože, to je jako jeho a miluje tu síť a chce tam jako být a dokáže to jako využívat a dokáže prostě ví, že když tam něco dá, tak to má nějakou váhu. Vezměte si, kolik x lidí na tom Twitteru je třeba z té politiky nebo i z toho biznisu a žádný tweet jich nemá váhu. Oni tam jenom jsou, protože si myslí, že tam jako musí být, ale to je úplná šílenost, jo? to je prostě... Teď tím uvažováním by vlastně Jarda byl třeba i na TikToku. Jakože prostě musím tam bejt, protože to je jako trendy. Ale proč by tam jeho byl? Jako jeho síť a to, kdy potřebujeme my dávat ven ty informace. Protože jako já, když jsem začínal, tak, tak, normálně byla databáze novinářů, kterým si takhle zaklik a poslal jsem jim tisková zpráva. Hmm tak to To dneska vlastně, já jsem tiskový zprávy přestal psát tak, že posílám novinářům, jak by mě být třeba před 6 lety. Pořád po mně někdo vyžaduje tiskový zprávy. No. A jak píše tiskový zprávy dneska? Než to no, je na no jasně, ale jako <laughs> víš, jako zjednodušeně, dneska, když opravdu chceš něco dát, tak jasně, první to komunikuje ten klub, ale z klubového webu si to těžko přečte někdo, ale toho jardu mají všichni prostě na upozornění. Všichni ty novináři, který jako to zajímá. A hlavně ještě teďka, ty prostě pokud chceš mě Což mě... někdy jako by popoval, po, nějaký hodině se to, ale vlastně to, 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 to je, ale... Nebe, to, nebezpečný mít upozornění. Ale uh, já ho mám, to upozornění. <laughs> Takže jste jsi vždycky první ty, já jsem taky mýval vždycky. <laughs> a je to jako... Uh, je to, já, já se vlastně bavím. Je to jako, mě to vlastně nevadí. My, my se taky a je to když to řeknu, já třeba teďka, že oni prostě roštovačka s Ondrou, jako roštovačka, ale oni si co dobu píšou jako normálně Vrla. Vrla. a já si píšu s Ondrou a Ondra mi píše, hele ty hahaha, ha, to je sranda, já posílám Ondrovi memečka, prostě jak jeho žena ho jako odtrhává prostě od Grammy a LFA a prostě a jako je to jako v pohodě <fíc> a já jsem si, a ty lidi to hrozně potřebují, přesně to jsou ty momenty, kdy ten fotbal vlastně přitáhne tu pozornost a řek, a ty lidi si vlastně říkají, ty jo, jasně, oni se tomu možná zasmějou, řeknou, ježíš, tady čutáli, si se o něčem hádají, ale potom vlastně ten fotbal má velkou moc otevírat i jako jiný témata a to je třeba, se ukázalo na té kauze plot, Ta, ty vlastně jako z pozice toho fotbalu můžeš poukazovat na nějaký absurdní jako dlouho let jako neřešený a vlastně zažitý věci a vlastně pak se říká, že ty jo, ale oni ty fotbalisti jako mají pravdu, to tohle je nesmysl, UEFA to nechce, tak to pojďme změnit a ty máš jako, prostě fotbal má, jak, jsem, jak třeba máme CSR, tak prostě fotbal má reálnou moc jako měnit životy a pomáhat těm lidem, když už prostě vydělává a generuje velké peníze, tak stejně tak má moc měnit jako i to sportovní prostředí a ten přístup těch lidí k tomu českému sportu, protože kdo jiný, jako upřímně, kdo jiný by to měl dělat. Řekl bych, jako... že to je ta síla národního sportu? No tak, takhle, já z tady tu debatu jsem si říkal, že... My se tě zeptáme nakonec. Jo, tak, hmm. tak to můžeme možná, možná, můžem, počkat. Co <laughs> se rozhoduju mezi kerlingem, šípkama a fotbalem. <laughs> no, takže, uh, hele, je to, jako já jsem pořád fanoušek a jsem jako velký fanoušek. Já třeba mám svoje místo uh, v tam, vlastně vždycky zarezerovaný, že mi šťastky byla, říká, ale víš, že ty tam máš to místo v tom prezidentském, jako tam, tam je to, tam máš jako tu židli. A on říká, a on, nevím, ty lidi říkají, kdy ty sleduješ ty zápasy, lidi? já jsem tě tam, jsem tě tam nikdy neviděl, protože já tam vždycky dojdu jako o pauze, obejdu prostě novináře, nějaký biznisový partnery, pobavím se s lidmi, a kamarády. A jo, ale my se tě to při tom zápasu vůbec neviděli. A říkám, no já taky stojím, že někde, kde mě jako nikdo moc nevidí. já stojím jako, já totiž nejsem zvyklý na fotbale sedět, že já nikdy na fotbale skoro jako nesedím. Na těch venkovních zápasech musím, že tam bylo tam stál, jako tak tam respektuju. No, ale je, jezdím občas na výjezdy třeba vlakem, že jedu vlastně společně s fanouškama, protože tam mám samozřejmě spoustu kamarádů a, a prostě si s nima pokecám dělám to prostě tam, kde jsou ty výjezdy dostupný tím vlakem, jako poholně a, a můžu tam je. ale jinak, když jsem venku, tak jako respektuju to, že mi dají nějakou sedačku, tak, tak tak vlastně mi vyčlení místo, jak jsem tam ale doma já to jako nedávám, jako já jsem jako, já jsem vlastně emočně tak strašně jako vypjatý, vy, jako vy jo, já bych si jako, já si tam podupávám, já sám samozřejmě zpívám chorály, všechno a vlastně to jako prožívám a třeba když bylo přátel... A Ahoj, tak to, jako když dáme gola, tak to, ten průchod emocí je, jako, to je velký. Ale když třeba jsme hráli generáku s dráženama, tak já jsem si ten jeden poločas na tom severu jako dal a byl jsem na tom svém místě, kam jsem chodil prostě posledních x let a byl jsem tam s těma kamarádama a jako extrémně jsem si to užíval a vlastně mi to jako hrozně chybí. Takže hmm, myslím si, že nějaký třeba výjezdy a tohle si v kotli asi zase jako dám, protože eh, přeci jenom fanoušek sem a, a vždycky budu, jo, ale musí, musí se ta role samozřejmě přepnout a člověk si musí uvědomovat a zase se to naučí postupem času i v tom novém prostředí, že jsou nějaký mantinely, kdy už ten oficiální představitel toho, toho klubu vlastně nemůže jít a nebo se tím jako nemá úplně když to řeknu jako chlubit Jo, nebo tohle, jakože prostě fanoušci, kteří si udělají prostě nový tetování slavistický nebo tohle, tak kdybych se jako vyfotil já, tak je to asi divný, že jo. A prostě už, už si jako děláš ty limity a přesně si říkáš, že Kubo, dřív si chtěl vlastně, si chtěl jako hrozně obhajovat, že vlastně ta tvoje práce v té slávě dává smysl, tak jako to je to, co dělají ty politici, že jo. Vlastně fotí se u všeho, protože chtějí ukazovat, že všechno má smysl a dělají jako jenom smysluplné věci. A tak pak postupem času vlastně přijdeš na to, hej, takhle jsi vidět, ale ono se to jako nezměnilo. Ty vlastně pořád se zavři, pracuj na těch věcech prostě a ono se to jednou ukáže, že to bylo jako v pohodě a nejde, a mě osobně třeba vůbec nejde na to, aby mě jako někdo jiný chválil nebo aby byl někdy vidět. Já mám vlastně, že to řeknu, já mám privilegium vystupovat za slávy na sociálních sítích, takže Uh, že tam informuju ty fanoušky o nějakých důležitých věcech. Ale je to jako privilegium, není to tak, že Kuba Spolec by si řeknou, že přijde a řekne, hele, já budu tady všem jako říkat věci, ale je to prostě nějaký privilegium toho zaměstnání, který mám a zbytek já si nechávám prostě takže to prostě prezentuje Slávě a to, že jestli to udělal Splavec, jestli to udělal Bíček, nebo jestli to udělal jako někdo úplně jiný, je to úplně jedno. Jako jo. Já vždycky chci, aby na konci byla pochválená za Slávě, aby řekli, ty o Slávě udělala dobrou věc, tohle se nám líbí a já vlastně jako si dám v klidu prostě pivo jako ve Valdesce nebo někde ve Vršovicích a budu si říkat, jako budu si čistý komentáře, že se to Slávě jako povedlo. Jo. Takže jsem se postupně dostal do toho, ale vlastně sice seš vidět, ale prostě Pořád se musíš držet toho, co si dělal celý život, to znamená, že jako pracuj a pak prostě tě to jako odmění někdy, což se většinou stalo, jo? že prostě člověk fakt jako se soustředí na tu práci a třeba ty projekty, co spouštíme tenhle rok, nebo já už mám v hlavě vlastně věci na tu jako, vlastně přes, jako další sezónu, protože nás čeká, že ho spousta nějakých nových věcí, tak tak se to ukazuje, jo, prostě ten rok Františka Pláničky a tyhle věci, to jsou jako, to je třeba něco. Pojďme se povojit o tom. No, mě jako obyvatel desítky, já tam bydlím na desíce a mě to vlastně jako je hrozně sympatický. Hele, já, no tak nám řekneš více, já, já jsem bydlel dlouha léta na desíce, teď, teď jsem na dvojce a musím říct, jako že jsem vlastně vždycky jako de, v tom denodenním životě vždycky víc narážel na Bohemku uh, v těch Vršovicích než na slávy, ale to i ve smyslu nemluvím jenom o nějaký outdoorový komunikaci, to, neměl skoro nikdo nic, jo. Ale, ale i to, když jsem viděl jako merch na lidech, jo, že jsem tam tam měl z, zelený tričky a klukany, boty, tak, když jsem si všímal prostě jako, a když dělal čárky, tak jako jsem za, za ten rok vždycky potkal jako více jako lidí, kteří se hlásí Bohemce než ke sláví. Ale samozřejmě v momentě, když dá Slávej, tak se to sjede jako ze všech asi koutů. Ale že přímo jako Vršovice byl pocit člověka, který tam žil, jako víc žili jako Bohemkou den Uh, a myslím si, že částečně tam jako trošku směřuje ten rok Františka Pláničky, tak já jsem to zatím viděl a pochopil. A zkus nám teda říct vlastně, co, co, co to je, proč to vzniklo a, a co zatím bude a na, na, na co se Vršovičáci můžou těšit. Uh, my vlastně, když to řeknu já, David Šrámek, Jirka Vrba, jsme začali pracovat na nějaký užší spolupráci s Prahou 10. Uh, první klíčový téma pro nás byla samozřejmě doprava a dopravní zátěž prostě Edenu a okolí v den zápasu. Hmm. To znamená, že nevím, jestli o tom tady David mluvil, přesně si to nepamatuju, ale vlastně máme dneska posílený vlakový Juna. spoje. Českýma dráhama máme vlastně díl, kdy platíme, že vlaky, které tam doma nestaví, tam stavějí. Takže dneska prostě i když člověk přijede ze severu, tak přijede na hlavák a může si v klidu přestoupit na vlak, který ho do těch vršovic zaveze, nemusí prostě složitě MHD a podobně. jak je to prosím, že využívaný tohle? Ale jako teďka už poptáváme, že chceme další dva vagóny na každý spoj, vlastně, který jo. je special na to, protože nám říkají třeba lidi, co zastupují až v Benešově, že už je to jako narvaný a že už je to jako knop. A ty lidi se naučili, dneska je to nějakých, si myslím, že třeba o 4-5 tisíc lidí na ten zápas, to prostě jako ty vlaky odvozy, což jako super, to je jako čtvrtina hmm. stadionu, přijíždí vlakem, je naprosto fenomenální číslo a i ta Praha 10 vlastně, nám říká, my máme teďka v úterý jednání s radním pro dopravu, zase nějaký aktualizační vlastně, když to řeknu skoro po roce, co jsme začali dělat nějaký viditelnější kroky, aby se to sklidnilo a pak máme nově, že Oslávia Expressy, takže z P plus R -kech na konečných stanicích metra, tak dneska z Černáku a se Zličína jezdí autobusy vlastně Slavia Express rovnou okruh, Eden a prostě dvakrát se to otočí. Nádhera, taky to ty lidi si chválejí, taky chtějí víc. David prostě má, v kancu obrovskou mapu, prostě Prahy, z v oblasti a, a, tam vždycky se okolo sedíme a on říká, hele ty tady si myslím, že byt mohlo by mohlo být něco a chystáme spoustu dalších věcí, ale pořád je to parkování vlastně velký problém, to je spousta lidí jde na poslední chvíli, tak to tam někam píchne prostě na chodník. Tak my jsme týka, vlastně jak si říkáš, červený trpaslík je jako masivní letákovou kampaň, že těm lidem, který tam stojí blbě, tak jim prostě poprvé přijde nějaký letáček, kde je takhle ne, tady máš zóny, zastěrač. tady máš zóny, takhle, tady máš alternativní, na druhé straně alternativní doprava, tohle ti dělá Slávě s náma, jako poskytuje, nemusíš se mezi autem, no a příště ti to otáhneme. Jo, takže je to vlastně jako, jdeme zase first warning, jako. A pěkně. Uh, třeba a prodáme a koupíme to nový hráče. Uh, no. Pěkně obrendované otovací vozidlo. <laughs> jo, Převené jo, že no tam bylo. Letas Cook vozidlo, že by se tam měl. No, ale jo, takže. Přijede Pavel Levatý. No, Lovatý, no, Pavel Ale Pavel se známe taky dobře, tak já mu napíšu, ať si vezme jako pár mu, nových multikárů. To byla dobrá kampaň, No, kdyby Pavel, kdyby tak... Pavel odtahoval auta kolem Edenu. Jo, hele, my, myslím si, že Pavlovi mimozemštění by mohli operovat i v Edenu. Jsme? Ale No takže ta doprava byla jako to hlavní téma a vlastně máš pravdu, že historicky i byly blížší vztahy i tý radnice s tu směrem k tý Bohemce. Ono logicky to bylo i tím, že oni ten stadion pořád řešej a vlastně tu budou museli řešit a ta sláva vlastně byla tak jako vyřešená a ta nás jako moc netrápí, protože oni si to jako dělali po svým, ale tady ten dolíček ten potřebuje jako pomoc a, ty, a vlastně ale máš, ale prostě fakt jako ty lidi, my s tím máme problém i celkově, že vlastně v Praze nejvíc sedí faní Spartě že to je Pražský klub a my jsme regionální. Uh -huh. jo, že vlastně po možná v republice... Počkej, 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 teď tady se dělal Kamil před týdnem a říkal, že Sparta je regionální klub a hokejová Sparta je Pražský klub, tak srovnajte si, si čísla. Musíme si teda s Kamilem <laughs> pak srovnat <laughs> čísla. No tak ne, Kuba mluví o spárový oblasti, nemluví jo? o dominanci v té <laughs> <laughs> Ale no a na té dopravě to začalo jo, tam jsme se začali bavit a pak to se do toho rozvinulo do oblasti CSR, to znamená dneska je tam velká spolupráce se školama, domovy dětí mládeže, dětský domovy, domovy seniorů a takhle jsme vlastně jeli a postupně vždycky přicházíme na nějaký, nějakou aktivitu, buď s ní přijdeme my, nebo s ní přijde Praha 10 a řekne, hele, my jsme měli dlouho, ale a myslím, měli dlouho plavání pro seniory a teď vlastně ho nemůžeme obnovit, protože nemáme jako kde to udělat, a my říkáme si říkou, dobře, no tak se podíváme na časy prostě plavečáků velký slávě a můžeme něco vymyslet. Takže teďka od 12 do 2 každý všední den mají seniori na 60 zdarma prostě plavání jako v Edenu. A oni říkají, jo super, to je dobrý. Pak přijdou a řeknou, hele, my bychom potřebovali přesně nějakou komunitní akci, pomoc třeba někde. Je tohle ta budoucnost jako fotbal, jako vlastně integrální no je. součást? Tak? Je, jako, já, já si myslím, že to je, ono se totiž ukazuje, že všechny tyhle ty aktivity se ti jako vrátí. Hmm. On vlastně, že jo, já jsem řešil X, ESG, CSR, ty udržitelné věci a to je vlastně celý jako, to je vlastně jako k ničemu, jako když to řeknu nadneseně, oni mě samozřejmě mohou říkat, že ne, ale když to řeknu nadneseně, aby jsme v tom měli jasno, tak je to k ničemu. Ale ty jako věci, když ten fotbal dělá to, ne dobro, ale jakože rozvíjí tu společnost kolem sebe, tak to na tom západě, v té Premier League nebo i ve Španělsku, tak to ty kluby dělají jako normálně. A jako je to hrozně boostuje i v tom marketingu, nebo i v té jako soudržnosti s tím klubem dneska. Já opravdu eh, rok Františka Pláničky vlastně zabalil všechny tyhle ty aktivity v té oblasti do nějakýho brandu, kdy já jsem se asi před tři čtvrtě rokem bavil s Pavlem Šutkou, s místostarostou a on mi říká, eh, že mají každý, témat, každý rok tematický, teď oni měli čapka, protože kupovali čapku u Vilu, budou, jako rekonstruovat takhle, a teď jako mají tu různé akce, promítání, vernisáže a zabalí tam vždycky něco. A on říká, hele, ty mě by se líbilo, kdyby jsme mohli udělat nějaký jako něco ze nějaký velký projekt. Tak jsem přišel, šel do klubu a říkám Soně, nouzákový šéfce našeho muzea, říkám, hle, Soni, nějaký výročí, <laughs> a ona, no hele, čověče, jeho je 90 let od, od 34, jako od Sýbra, no, a, říkám, no a, a, on bude mít možná plánička, tak já říkám, tak jsem to, že Wikipedia, 2. 6. 1904, a říkám, ty, tak to je super. Tak jsem říkal, Suni, máme to vyřešený, příští rok budeme dělat pláničku. A ona na mě jako koukala a já jsem jenom odešel a říkám, příští rok děláme pláničku. <laughs> a ono, hm, to dobře, no. Tak jsem za ním šel a říkám, hele, Pavla uh, Pavle, prostě mám nápad, jak to jako rok Františka Pláničky, osobnost Prahy 10. A on, no, ale víš, on má, to musí být nějak navázaný na tu Prahu 10, jakože ten, ta osobnost. A já říkám, teď, říkám, to tak je... není ho nějak navázaný. No, počkej, a říkám, hele víš, v tom archivu určitě, jako, a ona, no, teď oni tady žijou, že on tady žil, teď jako paní Lukešová dcera tady do dneška žije, na zahraďáku na desíce, a říkám, tak a je to. Jo víš, takže vlastně takhle a začali jsme se bavit a říkáme, musí tam být nějaký sport, musí tam být nějaká kultura, takže teďka vlastně do poloviny, když to řeknu, do, jak to nemáme na kalendářní, ale na sezóny, že jo, tak prostě do konce sezóny, do konce června je vlastně v květnu uh, walking fotbal pro seniory, takže instruktáže Uh, a když se to rozvine, tak vlastně my máme dneska slavistický walking football tým, který jako vzniká, snaží se nějak jako fungovat, tak si ty lidi vlastně můžou mít jedinečnou šanci tam si mohl zakopat, tak ne. zahrát to za no. tu slávy. No já, já určitě no. <laughs> uh, <laughs> mohl bych chytat, <laughs> ale no, takže to, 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 máš ten, to máš ten walking football, Aha. potom budeš mít uh, 2. 6. vlastně na, na výročí narození bude, startuje výstava, takže to je vlastně nějaký 12 panelů, Uh, grafických, historických fotky, nějaký prameny. A to bude v Edenu nebo? Ne, to je putovní výstava, vlastně začíná u OC Cíl, což je na tom zahradějáku, kde do dneška bydlí jeho dcera paní Lukešová, takže tam vlastně u ní to jako vykopneme a pak ta výstava bude putovat, že bude, uh, bude co, co v Edenu, kus uh, v OC Eden u pak bude prostě třeba na Čecháči a vlastně bude putovat tou Prahou 10, uh, někdy do října, do listopadu, nebo do října, když bude jako ještě hezky, tak bude putovat tou Prahou 10 a pak vlastně až to nebude venku, tak se přesune do škol, takže pak vlastně školy ji budou moc mít, že si ji budou moc jako takhle pučovat na desíce a pak vlastně v černu máme první, vlastně první ročník turné o pohár Františka Pláničky pro druhý stupně vlastně základní škol na desíce a tam chceme hodně to propojit i s tím, že on byl považovaný fakt jako za extrémní ho elegána, džentlmena, vlastně rytíře na hřišti mimo něj, jako byl to takový jako vzor, takže tam to budeme mít napojený i na nějaký, že to řeknu, edukativní věci, co se týče on zdravě, nepil, nekouřil, tohle, takže vlastně i pro to, jak, jak, se třeba stravovat, jak se udržovat, jak prostě, ne, že nebude, jo, teď máme debatu, jak vlastně v akademii se ty děti mají jako stravovat, takže i třeba to jim budeme se snažit nějak štípit, ale bude to prostě v rámci toho turnaje, kde oni si zasoutěžej, Takže to bude na akce a pak, co to řeknu, létě různé prohlídky pro občany, prajde se zdarma, komentovaný, volný, uh, strašnický divadlo. Teďka jsme se domluvili, že vlastně naskouší inscenaci opláničkovi. takže teďka začali psát vlastně scénář nějaký, když to řeknu, hodinový jako inscenace která bude mít premiéru někdy na konci léta a pak se bude vlastně na podzim hrát ve Strašnickém divadle, ale bude se hrát i v Kohynorce, která kde developer dneska nabít Praze 10, že dokud se to nezačne stavět, tak tam vlastně budou moc mít kulturní prostor. Takže tam je taková krásná hala třeba pro nějakých 100 lidí, která se dá vlastně dekorovat, dá se tam udělat nějaké nějaký jako provizorní divadlo nebo kino nebo cokoliv jako na debaty. A takhle to bude postupně, jako postupně to půjde. Až k soše. A on pak, no to nevím, ale dostane určitě čestný občanství Prahy 10. my bychom rádi, aby dostal, on, on třeba není doteď v sílně slávy fačů, protože oni jsou tam jako ten tým, jako celek 134. Yes. ale on tam není jako sám, takže o to bychom jako byli taky moc rádi, kdyby se tam zapsal. Samozřejmě jsme byli rádi za státní vyznamenání, takže budu psát přípis a hrát, že vlastně je to jako nominace super, takže někdo to za nás určitě zvedne i, i politicky, protože těch slavistů máme máme dost, tak by se Zatím potom mohli podepsat vlastně všichni na <laughs> s politickým spektrem. No a, a je to samozřejmě nějaká věc, která ti jako buduje ten vztah, protože ty jako najednou na tom outdooru, ty nemáš jako slávě, holomouc, kup si lístek, jo. Samozřejmě je to i z toho důvodu, že máš prodávat, že ty neprodáš, ale nemáš tam jako to, že tě to vlastně jako toho, ta ho jde se už tě to jako nevoutravuje. Ale teď najednou, jako když okolo toho, tam je jako plánička a ty si přečteš vlastně, že, může, že tvoje dítě bude na turnaji, že vlastně tvoje babička si může vyzkoušet prostě walking football, že bude někde nějaká výstava a, a dokonce nebude nějakým centru, ale bude, začne OC cíl, který třeba nemá takový jako kulturní zážitek, hmm. protože vždycky ta městská část má nějaký centra a pak máte jako Taky ty mikrolokality, které nikoho nezajímají, že? Jo, kde se vlastně nic neděje. A, a já to považuji za jako super, vlastně super projekt, který může ukázat, že ten fotbal nějak dokáže formovat tu prostředí, ve kterém je. A myslím si, že je to správně a myslím si, že to bude jako ne, neustále se to bude zesilovat. Jo? V těch městech ala prostě třinec hokej, nebo prostě Plzeň, jo, a do tak tam samozřejmě je to jasný. Ty máš jako, ty jsi jako ten regionální hegemon a ty se vlastně staráš o to město, aby žilo, aby, aby mělo jako pro co jako komu fandit, aby uh, tam byly, že podporuješ školy, podporuješ všechno. A tam to máš jako daný, protože ty jsi jako ten silný, tak tam seš. A ty Praze, samozřejmě, jako jak nás je tu hodně, protože nej, není jenom Slávě Sparta, Bohemka, Žižko, prostě Dukla, jako jasně, že nemají takový zásah, ale jsou tady, takže vlastně je to jako hrozně složitý a třeba třeba to je start fakt toho, že i ta sedmička, i ta šestka třeba z nebo a trojka, a že vlastně začnou víc jako nejenom dbát na to, oni tam mají samozřejmě řešení třeba svoje problémy, stadiony, různý řeší tohle, ale že začnou víc dbát i na to, že vlastně ten fotbal, má tak jako neuvěřitelnou sílu a vlastně i kapacitu dělat jiné věci, než je kopání do balonu. Jo, to je jako, ono vlastně všichni říkají, vidějí fotbal, ale my, se, my se tam prostě v akademii staráme o 550 jako holek a kulku, což je jako obrovská zodpovědnost a na to musíš mít infrastrukturu, aby z nich nerostly jenom sportovci, ale prostě aby z nich rostli jako lidi, kteří budou do, jako slušný, vychovaný, budou mít nějaký pozitivní vztah ke sportu a třeba pak do budoucna, nevím, se stanou trenéři, rozvinou nějakou svoji jako aktivitu, vymyslí nějaký projekt. No a samozřejmě, že v tom penzu práce ty vždycky se dotkneš i těch oblastí, jako je prostě aktivní, volný čas pro seniory, protože tam samozřejmě taky máme ze senior fitness třeba spolupráci, tak ty nám říkají, co jim nabízet, aby to pro ně jako dávalo smysl, aby to zase nebylo jenom, jo, jako i ten rok Františka Pláničky jsme vlastně chtěli připravit tak, aby to nebylo jako jenom výstřel, jo, a plagát, na a, a rok a jako slavíme ho, ale aby zatím byly vidět i nějaký ty konkrétní akce a to si myslím, že ty městské části a, a, hlavně ty kluby do toho prostě musí jít, že se jim to vrátí, protože ve výsledku, až budeme chtít rozšířit stadion, nebo Sparta bude někde stavit nový stadion, tak jako asi stejně diskusi nebo četli o něčem, co se staví v Česku, že? Takže tam jako první člověk z té oblasti, ne jako vodinu, ale z té oblasti začne říkat, že to je nesmysl. Mm. Protože to nik že ten fotbal tam nikomu jako nic nepřináší. No vnímáš možná tohle jako hlavní takovou nějakou konkurenční výhodu v, tady v tom, jakoby Spartaslávě boji. Protože vlastně jako vy víte, že budete tam, zatímco Sparta se jako tady pokouší přesunout se na, na Strahov. A vlastně tady ta lokální jako přilnutí se jim buduje blbě. He? Jo, ale tak... Hleda, já nevím, jestli konkrétní výhodu, my už jsme hodněkrát byli jinde. Jo, nás možná přes, přesouvali a pak jsme zase byli jinde. To je strahovská <slušena laughs> a, sem, uh, Já jsem, já, já jsem, já jsem, já jsem jako tehdy byl jsem jako na novýho, šestce, já jsem byl jako, v, uh -huh. jsem nový blízko, ale uh, na ten straho jsem chodil jako ten a Tak máš nový víš, že to je vaše, víš, že budeš ne, jasně, plus ale, zeset, jako Samozřejmě, že... Že... ale já bych to, tohle zrovna, tohle bych nebral jako nějakou konkurenční jako výhodu. Mm. Já upřímně řečeno, já budu jako nadšený, když budeme mít oba stadiony, prostě 30 tisíc lidí plus, budou narvaný, bude se chodit, Uh, jak říkám, já bude se hrát o titul v Praze. Já jsem ti udělal tu rešerši, pak pošlu faktoru, Lisabon, půl milionu, 60 a 50. No, to mám. A mám a šest, šest, měst tam je takhle vybraný. Lisabon mezi nimi. A teď to ještě musíš obět, veď? Teď musíš se podívat, co, dělat, co dělat tak dobře. Jo, jo, teď, teď to A výlet. Ale... Začneš ještě <laughs> Ne, jako, já, uh, půl... já teda moc teplo nemusím, no, já, půjdu radši, já, já, bych byl v té Anglii, tam je hnusně pořád, to je lepší. Ale jsme dlouhý, když, co, když nám čas, ať stihneme, máme tady ještě pár dobrých témat a máme i otázky našich přeplatitelů. Tak já bych Kubu ještě otevřel téma, který musím otevřít z definice. Je, je to tady. <laughs> a to je va vaše aktuální kampaně Leta us Cook. Eh, pojď, nám, pojď, nám, to představit, protože je to docela čerstvý, je to venku kolik dva týdny maximálně. No, no, na celý dva týdny. No. no, tak nám představ jako proč a, a zase stejně jako to plánička, jako, jako co, co máme čekat, bude to, bude to je to nějaká kampaň, která, která prošumí, nebo je to nějaká dlouhodobá jako platforma na popularizaci ženského fotbalu. Já prvně řeknu, že jsem jako hrozně rád, že jsme to dali ven, protože... Eh, ta diskuze nad tím byla celkem velká a celkem dlouhá, protože hmm. přece jenom je to nějaký vykročení z, tý, jako z toho komfortu, který... A to vždycky... nás do, do té No diskuze, a teda. vlastně ten nápad, tady budu dávat jako kudos jako, tak vlastně nápad uh, přines uh, Kilian Kamiš, který je shodou okolností teďka člen našeho vlastně marketingového týmu juniorní, který vlastně je teďka v Lisabonu na Erasmu. Hmm a mimochodem jsem tam jako taky pohybuje okolo, Benfiky a, a, to a vlastně on se Šárku uh, holečkou, která se stará o holky vlastně komunikačně PRově, jako mluvčí, tak vlastně přišli, sepsali si nějaký, když to řeknu, nějaký jako takovou tu kreativní linku, hele, co by jsme mohli udělat, kdyby jsme dostali šanci komunikovat ty holky nějak jinak. A vlastně poslali mi nějaký paper a a já jsem říkal, ty, to je super. Jako na první byl říkám, to je dobrý. A začali jsme to jako rozpracovávat. Říkám, hele, jestli to chceme jako udělat, tak to je dohrát se vším. Takže říkám, hele, ať holky začnou slavit, prostě jako když vařej. Jestli jsou s tím v pohodě, tak ať to udělá holky nadšený. Jako. Hnedka prostě dali pro 10 gólů, takže bylo spoustu, <tihlány> takže bylo spoustu vařících oslav. A, a vlastně říkám, hele, pojďme to tě, představit těm holkám. A jestli s tím budou jako v, pohodě, protože jsem říkal přeci jenom, jsme v Čechách, jako kuchyně, tohle běž, radši k plotně a podobně. Říkám, hele, musí s tím být ty holky v pohodě. Holky byly nadšený, jako od začátku, ty se hned jako Káča Svitková, tak ta hnedka, že jo, to, to, zná prostě z Británie, a říká, to je super, to jsem přesně jako byla ráda, kdyby se něco takového udělalo. Tak jsme to začali jako připravovat a vlastně fakt jako tak moc jsme se báli toho přijetí, že jsme si to jako já jsem si to vlastně profutroval, a jsem asi den jako si psal různý, kdo by se mohl ozvat, že jo. Jo, tak známe, jaký ty stálice na Twitteru a tohle říkám, dobrý, tak co jim odpovím? Mám nějakou, jako musím si vystrukturalizovat nějakou přesně krizovou komunikaci na to, když nás lidi začnou osočovat z toho, že ty holky vlastně nutíme do něčeho, co je jako příšerný. A pro mě ve chvíli, kdy mi holky řekly, za nás je to v pohodě, tak jsem vlastně vůbec se toho nebál a sám jsem si to vzal, když to řeknu na to vedení, a prostě chodil jsem na ty schůzky s tou šárkou a s tím týmem a prostě loboval jsem za to jako komerční oddělení, marketing, Jaroslavovi jsme to představovali, že aby vlastně všichni to pochopili, tak jsem jako vlastně se pro tu myšlenku tak nadchnul, že fakt jsme to dotlačili a říkali jsme si, tyjo, fakt se nám povedlo udělat něco, co neříká přijít na derby žen, ale nějak jako vystihuje, nějak jako opravdu poprvé marketingově láká na to, že ty proč bych tam měl jít, a vlastně ty holky opravdu vařily prostě spoustu let na to, aby si mohli dneska dovolit, že prostě na ně přijdou tisíce lidí na ten velký stadion. A já jsem říkal, je to boží, je to super, udělalo se prostě na to jako, je to jako sranda samozřejmě. A jako kdy jinde, než v národu jako Jary Cimlmana, my jsme měli těm, proti těm stereotypům mít vlastně tou srandou. Jako jo, vlastně ty si tím vzal úplně všem, který je prostě jak plotně jako konec. Jako to už není, to není vlastně zajímavý, jo, protože ty holky jako jsou v pohodě s tím, no tak dobrý, no tak hele, ty nás posíláš jako k plotně, ale my jsme tady na trávníku uvařili víc, než ty prostě ve fotbale dokážeš se začít celý život. A oni jsou prostě jedenáctý v žebříčku, že u UEFA ženských, hráli ligu mystery, mají dvakrát za sebou prostě double, dneska mají násko zase na čele tabulky, budou hrát semifinále ze Spartou poháru a vlastně jako dostávají se do té komunikace a já osobně, přestože jako ta kreativní linka je jako fantastická a já si myslím, že to, že jsme to dokázali pak dopracovat a postavit se za to všichni, za ten nápad, že to jako si zatím stojíme a chceme to takhle udělat, tak bylo, bylo jako dobrý, ale já si na tom víc cením toho, že se ten ženský fotbal a myslím si, že se to stane třeba postupem času víc i, i u té mládeže a u těch dalších kategorií, třeba i u walking fotbalu, já nevím, ale že se stává vlastně součástí celkové komunikace toho klubu. Hmm. Že to není jako, tady si vyprdnu, e, poust jako na sítě, přijď na derby, holák stup zdarma, pro permanentkáře pade někdo nazdar, bude tam jako párek v rohlíku a pivo. Ale ty vlastně tím ukazuješ, protože jsou billboardy, spouštěj se z city lighty, jo, vlastně jedeš to fakt jako máš i tu klasickou pr kampaň, kdy holky jdou třeba do snídaně s novou i se Sparťankama, aby vlastně se ukázalo, že opravdu máme zájem na tom, jo, jít tam je vlastně jako, že my máme zájem ten český fotbal posunovat jako celek, ale vlastně se integroval stejně jako je to v té Británii do té komunikace toho klubu. Takže vlastně ty už to nekomunikuješ třeba na ten zápas jako přijít na derby holek, jasně, máš to tam zmíněný, ale už to na tebe působí, prostě chodíš na slávy. Jo, přijít prostě na slávy, není to, je vlastně jedno, kdo tady hraje. Ty prostě přijdeš, ty můžeš přijít do Edenu, my tě lákáme na nějaký highlight jako týdletý sezóny a to bude nadstavbují derby holek a nelákáme tě na to jenom tím, že ti říkáme, kdy to bude a přijít podpořit holky, ale říkáme ti, že zatím je trošku něco jako víc a že už to jako má nějakou myšlenku a že je to součástí té Slávy, jo. Prostě, a, my, a to, z toho máme já největší radost, že si ty holky, stejně jako jsme třeba na Ligu mistryň uh, spouštili, že jo, kampaň v metru a přijď a, a, a podobně, že vlastně ty holky mají poprvé možnost si osahat jakoby ten velký svět tý propagace toho sportu. Hmm. A oni jsou, oni jsou z toho jako nadšený, protože já když jsem přišel do slávě, tak jsem, se, jsem seděl s holkama, s Danem Konrádem, který vlastně v představenstvu má na starosti vlastně ženský fotbal a říkal jsem holky, co vás jako nejvíc trápí? Právě jste doposlouchali volnou část dnešního dílu podcastu Sportelive. Pokud chcete si že ještě víc, tak zaměřte na herohero.co lomeno Podpoříte tak tu tvorbu, kterou tady s Tomášem děláme. Moc vám za to děkujeme a teď vám pustíme ještě to, co z dnešního dílu uslyšíte navíc na Hero, Hero. Já když si přečtu ještě pár článků půl roku zpátky, kdy nám všichni říkali, že jako Jarda Tvrdík se zbláznil a, a dělá to jenom proto, že Slávě chce být vidět. Já tady mám nějakou vizi, jak Českou ligu a nejenom Českou ligu, ale i brand LFA jako takovej posunu do úrovně, kdy vy všechny kluby, když nastane problém a někdo bude kritizovat LFA, tak se za ní postavíte. Takže to jde, vlastně motivačním dopisem a nějakou prezentací a, a prošel přes nějaký moje výběrko, kdy jsem mu dal různý úkoly a on říká, jo super chci prostě pracovat ve Slávii. Jaká je reakce ve Slávii na Sparta Unlimited? Je v plánu přijít s obdobným vlastním obsahem za paywallem pro fanoušky. Můžeme očekávat nějaké nové formáty s highlighty ze hry od příští sezóny.